Dobrý večer, přátelé, kamarádi, já vás zdravím ze své kanceláře z Poslanecké sněmovny a řekl bych vám něco rád o mém dnešním poslaneckém pracovním dnu. Přiblížil vám, jak vlastně vypadá takový den práce poslance tady v Poslanecké sněmovně, když je takzvaný výborový týden. To znamená, výborový týden je, když není plenum Poslanecké sněmovny, ani nejsme jako poslanci ve svých regionech, ale v tomto týdnu jednají jednotlivé výbory Poslanecké sněmovny. A já jsem členem hospodářského výboru a zemědělského výboru a tyto výbory dnes měly svůj jednací den. A moje práce dneska v Poslanecké sněmovně začínala v 8 hodin, kdy jsem měl první jednání s předsedou patentového úřadu v České republice, kdy jsme s jeho jednou kolegyní a s kolegou poslancem Markem Výborným řešili otázku, kterou jste možná zaznamenali v některých článcích, kdy tady hrozí, že firmy, především velké nadnárodní firmy, budou uplatňovat patentovou ochranu i při například šlechtění rostlin či zvířat a může to zvýšit náklady pro zemědělce a dostupnost třeba i některých odrůd. Na toto téma upozorňoval kolega Tomáš Zdechovský a tak jsme dnes o tomto tématu jednali a hledali řešení, jakým způsobem na evropské úrovni tady těmto krokům zabránit a umožnit to, aby patentová ochrana se nadále nevztahovala na postupy v rámci šlechtění, ať už rostlin či zvířat, ani na ten výsledný produkt, protože to je docela, nebo byla by to docela zásadní změna a zvýšilo by to náklady, jak už jsem zmiňoval. Potom jsem měl vlastně představení se svými také kolegy Šárkou Jelinkou, Markem Výborným, kdy jsme představovali novinářům na pracovní snídani naše návrhy v oblasti sociální a sociální a důchodové oblasti. A od 9:30 už bylo jednání hospodářského výboru, kdy jsme měli na jednání tohoto výboru 11 bodů. Jednali jsme prakticky až někdy do 3 hodin a v rámci tohoto projednávání jsme například řešili novelu zákona o investičních pobídkách, kterou připravila vláda k této novele. Já jsem měl třeba zásadní připomínky, protože mě vadí, že po té, co sice firma splní všechny povinnosti zákonem dané, tak o tom, jestli tu pobídku dostane, bude rozhodovat prostě vláda v čele s premiérem, který podniká v mnoha oblastech a je otázka, jestli tady nebude docházet ke střetu zájmu. Probírali jsme dnes třeba na hospodářském výboru právě i návrh, který se týkal zákazu předjíždění u nákladních vozidel. Tady jsem já říkal, že to prostě považuji za nesmyslný legislativní návrh, protože už dneska ředitelství silnic a dálnic může společně s policií využívat zákazové značky na úsecích dálnic, kde je potřeba, může využívat i proměnlivé elektronické tabule k tomu, aby s ohledem třeba na počasí nebo na vývoj dopravní situace mohl být operativně dán zákaz předjíždění kamionům. Takže i to o tom jsme dneska vedli debatu na hospodářském výboru. Tento návrh byl třeba přerušen a skupina poslanců, kteří předkládají, požádali ještě o další čas, aby se tomu mohli věnovat. No ale pak jsme se třeba také věnovali otázce nominačního zákona, který řeší, jakým způsobem se nominují lidé do dozorčích rad, kde jsem předkládal pozměňovací návrhy, které jsme připravovali a diskutovali společně s rekonstrukcí státu. Takže tyto věci se odehrávaly dnes na jednání hospodářského výboru, na kterém byla přítomna i paní ministryně průmyslu a obchodu Marta Nováková. Takže tímto jsme se zabývali zhruba někdy do 3 hodin. Pak mě čekala tady s mojí asistentkou práce v kanceláři vyřídit maily, vyřídit běžnou agendu. No a teď tady vlastně sedím a připravuji si u počítače prezentace na zítřejší setkání s odbornou zemědělskou veřejností, především s chovateli mléčného skotu, kdy zítra bude v rámci soutěže Mléčná farma roku setkání s těmito chovateli na Vysočině a já tam budu mít 15-minutovou prezentaci o tom, jak já vidím české producenty mléka, jaká uvidím budoucnost v tomto sektoru, tak se tady snažím dát dohromady zajímavé podněty, zajímavá čísla, ať už ze světa, či z České republiky, o tom, jak by se tento sektor celý mohl vyvíjet. Takže to je takový zhruba den, který tady člověk od rána tráví a prožívá poslanecké sněmovně. Počítám ještě tak zhruba
hoďku budu mít tady určitě práci a těším se na zítřek na setkání se zemědělci s lidmi, které rád vydávám. Takže přeji vám pěkný večer z Poslanecké sněmovny a ať se vám daří.